Procházíte se Prahu a přemýšlíte, kde si zacvičit a zároveň si užít krásné okolní prostředí? Pak máme pro vás jasnou volbu. Dětský ostrov na Malé Straně. Dětský ostrov se rozléhá podél Janáčkova nábřeží a své fanoušky si najde jak mezi dětmi, tak u dospělých. Hned při vstupu na ostrov si můžete prohlédnout mapu areálu. Z ní lze vyčíst, že pro sportovce je určena především druhá, zadní část ostrova. Fotbalové hřiště vhodné pro Handspalskou ligu s umělým trávníkem uspokojí každého mladého chlapce, teenagera i dospělého, který rád kope do balónu. Za travnatým hřištěm se povrch mění na tartan. Asi už vám došlo, že se zde nachází tenisový kurt. Místo si zde najdou i příznivci nohejbalu. Hned vedle si zábavu užijí basketbalisté. Tentokrát nejde o klasické hřiště se dvěma koši, ale pouze o plochu s jedním trefným zařízením. Máte-li rádi rekreační či jiný běh, můžete to vzít přes Střelecký ostrov a prozkoumat tak areál. Hřiště jsou z jedné strany obklopena cestou s pevným podložením, na druhé straně je povrch písčitý, tudíž pro pěšce ideální podmínky. Uprostřed ostrova navíc najdete základní posilovací stroje, díky kterým si můžete trénink zpestřit. A pokud nasete domů spocení, v letních měsících můžete využít sprchu. Nudit se zde nebudou ani vaše ratolesti. Na dětském hřišti najdou řadu atrakcí k vybavnutí, vy si mezi tím můžete užít pěkný výhled na okolní Prahu, nebo si zarelaxovat na křeslech před vstupem na ostrov. Střelecký ostrov je otevřen od 7. hodiny ranní do 10. večerní, od listopadu do března pak od 8. do 6. Budeme se těšit na vaši návštěvu.